Praha Ďáblice, právě tady začíná každé hlídce pohotovostní motorizované jednotky služba. 365 dní v roce 24 hodin denně jsou tito policisté připraveni zasahovat přímo v ulicích hlavního města. Na místě jsou často jako první a tak musí být vycvičeni téměř na všechny situace. Jsme prvosledová hlídka, která jezdí většinou na nějaké už závažnější situace, které se stanou v ulicích Prahy. Vyrážíme na obvykle nějaké loupeže na ulicích, třeba případně nějaké možné vloupačky do nějakých objektů, do vozidel. Jezdíme na odcizené vozidla, které někde ujíždějí. Jsme vlastně v ulicích, tak to pořád. Dobrý večer, silniční kontrola. O několik minut později už hlídka míří ze Smíchova do jednoho z nákupních středisek v centru Prahy k vážně zraněnému muži. Tady policisté přijíždí v okamžiku, kdy na místě už pracuje záchranná služba. Davide, se ti říct, máš, jo? Střídání. Umíme používat turnikety na zastavování nějakých těch tepených krvácení. Používání AED-čka, tady tohle de facto startéru, taky to je často používané dost úspěšně. Co se týče první pomoci jako resuscitace základní, taky často prostě se můžeme objevit v nějakých takových situacích. Noční služba pokračuje, když zrovna policisté nespěchají na místo, kde jsou akutně potřeba, vydávají se třeba na kontroly skvotů a míst, kde se zdržují bezdomovci. Já jsem na to hrdý, že můžu pracovat jakoby u policie a celkově to PME, když to srovnám s obvodním oddělením, na kterém jsem pracoval, tak je to úplně něco jiného. Jo. A co bych úplně jako nejvíc vyzvedl, co se týče pohotovostní motorizované jednotky, je tam jakoby ten výcvik a na to, jak nás připravují. Služby hlídek se každý den i noc překrývají a tak se nikdy nestane, že by po hlavním městě žádné z aut pohotovostní motorizované jednotky nejezdilo. Z noční Prahy Martin Pařízek a Ondřej Vaňura, Radiožurnál.